mohl do krve hádat o jakýmkoliv názoru, jak, o čemkoliv. A já jsem prostě věděl, že mám pravdu. Mm-hmm. Jo? Mm-hmm. To bylo tak ubohé. A tam přesně tohle to bylo řečeno. A vlastně v 80. letech bylo přímo v příručce napsáno, no, že orální sex je zakázaný. Ano. Nesmíš ho provozovat. Víš, co je znakem těch lidí, co mají vousy? Nebo co to jako symbolizuje? Vousy nosí homosexuálové. A tím je úplně odrovná, protože tak není tak dlouho, funguje to 10-15 let, kdy vlastně i děti jsou prostřednictvím těch videí. Viděl jsi ty videa? Kubík. No. Jasné, že jo. To je prostě manipulace. Protože když se o tom člověk nebude bavit, tak se nic nezmění. Tak se prostě lidstvo a společnost nikam neposune a zůstane to prostě tam, kde to je. Ahoj všichni, vítám vás u nového rozhovoru v novém prostředí. Vítám u mě ve studiu Marka. Marek má velké zkušenosti v oblasti uzavřených společenství, konkrétně u Svědků Jehovových. Takže jsem moc rád, že jsme tady dneska spolu a můžeme si nejen spolu popovídat, ale určitě to bude zajímavé pro diváky, protože se budeme bavit o takových zajímavých tématech a myslím si, že máš i k tomu tématu mnohem co více říct než já, protože přece jenom v tom společenství si pobýval déle a byl si i na vyšších místech, takže ano, o to víc já tě obdivuju, že jsi byl schopen vlastně odejít, jo? Protože i jak tenhle ten obraz vlastně ukazuje, tak vzhledem tomu, že jsi tam byl díl a hlouběji, tak ta manipulace byla si myslím aj silnější nebo více zakořeněnější a ten odchod byl náročnější. Takže pojďme na to. Ano. Co bys teda, krom toho, že jsem tě představil, že jsi Marek, tak co bys nám o sobě řekl? Jsem Marek, byl jsem vlastně vychováván jako svědek. Takže od malička tvoji rodiče? Od malička moje rodiče, dokonce i prarodiče byli svědkové. A byl jsem pokřtěný někde v roce 97. 97, to mi bylo 6 let. No, já jsem byl na střední někde. A vlastně odešel jsem ve 40. Takže řekněme, že jsem byl v tom prostředí 40 let. 40 let, dokud si neodešel, jakoby úplně od toho nejútlejšího dětství. Ano, no. Ano, ano. Protože ono, já bych tohle z toho chtěl třeba ještě znovu tak nějak jako podtrhnout. Ono se nepočítá úplně čas, kdy v tom společenství jste, od doby, kdy tam vstoupíte. To znamená, když se pokřtíte, tak nezačíná ten čas, kdy vy nějak jako inklinujete k svědkům, ale ten čas se počítá prostě od doby, kdy jste v jakémkoliv spojení a necháváte působit vlastně na sebe ty jejich doktríny a celkově ten způsob uvažování, který oni do vás jakoby se snaží vtisknout. Má to několik úrovní, že jo? Ta hierarchie. Jo, několik úrovní, začínáš prostě jako nepouštěný věstovatel. Ano, ale ano. Postupně dostáváš ty frčky, nebo jak to dělat. Děláš pokrok, jak oni říkají, děláš pokrok a dospěješ do nějaké úrovně. No. Dá se říct, že vlastně, když už se pokřtíte, tak už jste vlastně ve fázi zmanipulovanosti, když už vás vlastně mají. Ale to se neuvědomuješ, že? To prostě samozřejmě, nevíš. To prostě máš pocit, že děláš dobrou věc. Ano, ano. Dneska bylo zajímavé, protože vlastně já mám tato studio jakoby trošku za Třincem. A oba dva, když jsme tady šli, tak jsme oba dva jsme potkali po cestě lidi, které známe vlastně, protože jsme ze stejného města, jo, tak jsme potkávali naše lidi, které jsme potkávali jakoby celou dobu, co jsme tam chodili. Ano. A bylo takové zajímavé. Já třeba osobně jsem strašně rád, že už jsem nešel tím směrem, kde jsem prostě ztratil strašně hodně času. Ano. Nevím, jak to vnímáš ty? Ještě chci říct, že my vlastně máme stovky společných známých, že jo? No. Že, když jsme se neznali někdy, tak přesto známe stovky společných lidí, ano, že jo? Ano. No, z této času to je, každopádně to vnímám tak. Ale nejen to, já to vnímám jako, že jsem ztratil takovou tu identitu. Mm-hmm. Já jsem neměl čas zlobit jako dítě, že jo? Jako teenager prostě, jak prostě ty lidi prostě venku, naši spolužáci, si užívali prostě to mládí, že?
Celkově, no. Užívali si prostě všechny ty věci, tomu patří, k tomu zlobení. A my jsme byli strašně hodní kluci, že jo? Tady já aspoň teda, já jsem byl hodně ve třídě. A to mi strašně chybí, jo? Že jsem prostě nestihl zlobit. A tak to není jenom o tom o zlobení. Vlastně my jsme jako děti nebo jako vyrůstající členové v té organizaci nemohli dělat i vlastně normální věci, které bych nenazval zlobením, jo? Jakoby celkově se vlastně nemohl vůbec kamarádit žádným způsobem, ano, s těmi, ano, dětmi, jo? Já jsem měl kamarády prostě nula. A jedna věc je zlobit třeba jako mladý, že jo? A druhá věc je třeba, já nevím, sportovat v nějakém klubu, jo? Ani to jsme nemohli, jo? Já jsem měl strašně na to fotbal, ale já jsem nemohl prostě jít hrát za nějaký sportovní klub, protože prostě už si ve špatné společnosti, jo? Tak. Takže to zlobení jako není až tak zlobení, ale to celkově jako vůbec přirozený proces toho růstu dítěte, to jsme nezažili, no. No, kromě toho takové zákazy. A to nevnímáš jako zákazy. Já jsem třeba nešel na lyžák, protože jsem jakoby sám cítil, že to je nesprávně. Mě to neřekl nikdo, nesmíš tam jít. No. Ale já jsem to prostě pochopil, jakože sám nepůjdu mezi ty lidi a oni se opíjejí, to nemůžu, jo. A teďka toho lituju třeba, jo. Prostě to k tomu mládí patří, jo. Takové to rebelství, že? Jo. Já jsem to měl úplně stejně, já jsem byl snad za celých 14 let, nebo kolik vlastně máš, 9 plus 4, takže 13 let školy, kdy byly různé výlety, já nevím, lyžáky a školy v přírodě a já nevím co všechno, tak já jsem byl jenom na jedné škole v přírodě, a kde jsem jakože už fakt jako strašně moc chtěl jít a vůbec se divím, že mě jako tehda rodiče pustili, tam byla 8. a 9. třída, jako jo. Takže chápu, jaké to bylo. No. No a kromě toho teda v tom sboru jsem prostě jako získával ty, oni tomu říkají pokrok, že prostě jsi zvěstovatel, pak se necháš pokřtít. A v kolika letech se teda pokřtil? To bylo v 16, 17. Takže 17. Já jsem se pokřtil v 16, takže jsme na tom zhruba stejně. No. Stejně, no. To bylo na střední a to byla jako moje svobodná volba, že jo, jakože. Jsem chtěl. S kamarádama jsme se prostě nechali křtít, jo. No a pak prostě jeden sbor, druhý sbor, pak jsem byl jmenovaný. Vysvětlím, jmenování, co znamená. Vysvětli, co to znamená být jmenovaný. Tak jmenovaný muž znamená, že člověk splňuje nějaké prostě požadavky, je prostě lepší, je dobrý prostě v tom sboru, prostě umí, dělá to, co se něj očekává. Ano, ano, ano. Prostě poslouchat to, co poslouchá se od něho a je, čeká. A je prostě oddaný tomu společenství. A vlastně dostane to jmenování. A díky tomu může víc pracovat. No, dělal jsem účetnictví. Později třeba jsem se věnoval stehebnictví. Tesály, znáš to, Tesály prostě staví dobrovolníci. Já jsem byl v regionálním stavebním výboru taky. Jo, dneska už se jmenuje jinak. Dneska se to jmenuje jinak, a nevím jak. Jo, jezdil jsem po Česku, prostě stavěl, pomáhal jsem zdarmo, že jo. Svoje peníze, svůj čas, svoje monterky, svůj vercajk, jedeš prostě. A máš radost, že můžeš něco udělat, ale přitom vlastně dáváš za svýho, že jo. Pak jsem byl starší, v rámci toho jsem ty přednášky, že jo. Jezdil jsem po sborech jako hostující řečník, tě přivítají, tam vlastně něco odvykládáš, že jo. Třeba ti dá oběd někdy, zaplatí ti třeba i cestu. Na sjezdech jsem tak měl nějaké úkoly, jo, dokonce na mezinárodním jednou v Polsku. Takže dá se říci, že tu organizaci si měl možnost poznat i jakoby z těch, samozřejmě, takových těch vyšších míst. A ještě to pak funguje tak, ještě mimochodem dělal jsem i službu ve vězení, byl jsem externí duchovní, měl jsem vlastně od ministerstva povolení vstupit do věznice, a normálně jsem v Ruzeně prostě chodil na celý za vrahama, jo. Jo, jo. Se stražnou věží. No, no. Nebo s knížkou Poznání, tenka to byla. No a co se ptal? Zevnitř poznat, ano. A kromě toho ještě, když jsi starší, tak ještě tam byly takové školy interní. Já jsem absolvoval několik škol, třeba týden, jo, škola pro zborové starší. Ano, ano. Kde tě prostě nasměrovali tím směrem, kterým oni vlastně chtěli, abys fungoval. Že? Jednak, protože... a kromě toho nám jakoby nás učili, jakým způsobem máme ten sbor vést tím správným směrem. Jo? Ano. A mimochodem, to funguje tak, že to, co čteš, prostě veřejnost to čte, ty články a tak, tak mají nějakou úroveň. A čím jsi v té menší skupině, nebo víš, tak tam máš konkrétnější a takové, jakoby,
nepublikovatelné informace, jo? Třeba konkrétně, co se smí, co se nesmí, jo? To veřejnost vlastně neví. Třeba dopisy pro starší, že jo? Dopisy pro starší, nebo jsem viděl na ty instruktážní videa, jak prostě polštáře, znáš to? Ano. Takže prostě to, co se říká té úzké skupině, je mnohem konkrétnější a mnohem významnější. Patří mezi to vlastně i tajná příručka, že jo, pro starší, která příručka vlastně byla, kde bylo jasně výslovně zakázáno, že se to nesmí vůbec dostat do rukou nikoho jiného, než je starší, ale když už starší nejsi, tak to musíš odevzdat tu knížku zpátky. Tak, tak. Vlastně tvoje manželka se vlastně nikdy nesměla dozvědět, že takovou příručku máš. Přesně tak. A ty si tady zmínil video pro starší, tak možná jste si všimli už v minulých dílech. Jsem vlastně vydal dva videa, které vlastně byly takové průvodní videa, které byly právě určené jenom pro betelity, což vlastně dá se říci, že většina betelitů, co vidím, tak aj jako slouží jako starší, nebo minimálně jako třeba pomocníci. To není pravidlo, ale prostě jsou zase na nějaké úrovni. Jsou na nějaké úrovni, takže vlastně to video bylo pro ně a mluvilo se tam o homosexualitě, o masturbaci a o takových vlastně zajímavých věcech, že jo? Přesně. A vlastně ty videa jsou k zhlédnutí, takže když tak teďkom tam možná vidíte odkaz, tak se můžete podívat. No. Takže ano, čím víš si, tak tím více si ta organizace jakoby dovolí ti říct věci, které by třeba pro toho nižšího člověka a pro člověka, který třeba se teďkom kouká, není svědek, tak si myslím, že by to absolutně jako se nesetkalo s nějakým pochopením. Je to mnohem konkrétnější, mnohem přesnější, mnohem takové, že člověk, kdyby to řekl člověky z ulice, tak prostě a doufit, že? Jakože wow, co to je? No, co jako, to je? Fakt. Přesně, ale tam už ti to přijde jako, aha, to je vážná věc, dobře. Ty, vzhledem tomu, že jsi byl starší, tak jsi měl za úkol řešit a vyřešit nějaké různé třeba problémy, které měli lidé ve sboru. Byly případy, a docela často, i třeba tam, kde jsi vyrůstal ty, že třeba byly manželské páry v tom sboru, že jo? A prohodili se prostě. Jo? Znám i já tyhle případy. No, možná znaš konkrétního čas. Ano, to je prostě králíkárna, jako jo. Když to vezmeš, těch lidí tam je prostě strašně málo, jo. Takže ten výběr je prostě omezený, takže se tohle to stává. Jo, to a teďka třeba... Prostě, muselo to být ale zajímavé řešit. Když jsem pracoval, tak byl velký problém, on třeba 10-15 roků nebyl jmenovaný až pak prostě, a byl problém, protože někdo ho znal, že jo, a řekl si tenhle, ten tu dělal takovou hroznou věc a teďka je starší, to není možné a takhle prostě. No ono mě neúplně, já třeba když jsem ortodoxní svědek, tak já jsem se vždycky třeba bál a já jsem nechtěl být právě ten starší, který jsi byl ty. Protože jsi špatný křesťan, tak to nemůžeš, to jsi nemohl. No vidíš, no, ale já jsem to tak vnímal, že prostě já jsem nechtěl vidět do osobních věcí prostě těch lidí, protože mi to přišlo prostě divné, jako jo, že... Ale to není ta pohnutka. Já vím, já jsem prostě neměl, jako, dá se říct, že jsem neměl dobrou pohnutku prostě, jo, ale vlastně i díky tomu jsem se dostal z té organizace pryč, protože jsem měl trošku jiné smýšlení, jo, a k tomu jsem nakonec dostal i ty, jo. Takže, ale říkám, je to také zvláštní, že ty jako člověk svobodnej se necháváš vést, a to je přesně problém jakoby nejenom tohohle uzavřeného společenství, ale celkově sekt různě, že jo, že vlastně ti lidé dávají svoje rozhodnutí a svoje myšlení do rukou jiných lidí, kteří jim říkají, co je dobré a co není dobré. Že jo? A nejhorší na tom je, že se neuvědomuješ. A ty jako starší si to vlastně taky neuvědomoval, ne, že vlastně... Ty máš pocit, že jsi svobodný člověk, ano, děláš vlastně správnou věc. Jo. No, jeden z těch úkolů, co jsem ještě měl ve sboru, jsou ty buňky. Sbory jsou buňky, že jo? Od Česku je jich několik stovek, těch sborů. Ty sbory se pak dělí na kraje, že jo? Nebo dělí. Víc sborů je kraj. A za naopak, sbor se dělí na skupiny. Každou skupinu, ještě za nás, jsem byli mladý, tak ještě byly skupinky knihy, takzvaně. Jestli na to. Ještě jsme se scházeli doma. Scházeli doma, to bylo super. A teďka se to je ta skupinka jakoby služební, z toho říká. Že se třeba mají úklid v sále a tak. Ale chci říct, že jsem tu jednu skupinku vedl, jo? Jako měl jsem na starosti skupinku a rozdělal vás do službu a sbíral zprávy. Mimochodem teďka mi chodí zprávy ze skupiny.
stále ti chodí. To byla tabulka sdílená a oni mi ji nazdíleli a ještě to sdílení neodstavně. Já teďka vidím, kolik mají hodin ty lidi. Jo? Kolik, jo, takže ty vidíš vlastně, kolik oni mají měsíčně jako výkony. Jako, jo? Tak, ale upřímně, když jsi byl starší, byla to opravdu jenom taková informační věc, anebo se na základě toho, kolik ty si odevzdal těch hodin a těch, kolik si časopisů rozdal, nebo se to používalo i k jiným věcem? Byl to způsob už toho nátlaku. Mm-hmm. Jsi třeba chtěl dělat nějakou práci. Mm-hmm. Bratře, ty máš jenom 4 hodiny, to nemůžeš nic dělat. Mm-hmm. To znamená, musíš když jsi minimálně chtěl... 10-15. Aha, takže jasné. A ještě jasné. Ty mladý synek prostě, tak ty musí mít 20. Mm-hmm. Nějaká babička, OK, tak má hodinu, dobře. Mm-hmm. Ale ty prostě... nemáš prostě děcka, tak musíš prostě mít aspoň 30. Mm-hmm. Nejsi průkopník, jak to? Mm-hmm. Takže byl vlastně... to taky nátlak. Ano, takový ano, nátlak. Ano. A když ten, co měl tu skupinu třeba, tak měl sledovat, jeho klub byl sledovat tendence u těch lidí, a když prostě viděl ten pokles. Mm-hmm. To znamená méně hodin za měsíc, třeba už více měsíců za sebou. Jo, třeba vtipné bylo, jestli používal průměr, že jo. Ty nemáš zborový průměr? A to je nesmysl. Nikdo nemohl mít jakoby víc než průměr. Když byli všichni nad průměr, tak průměr se zvýšil, že jo? Mm-hmm. Ale to bohužel přesto to používalo jako prostě takové měřítko. Kdo má průměr sboru, tak je necháme ho na pokoji. Ale když máš podprůměr, tak už se na tebe dívali prostě, když máš potřebu nějakou pomoc. Mm-hmm. Motivačka. Je třeba nějakou motivačku vůči těmto lidem. Ano. A celkově bereš to ty jakoby ztrátu, protože přece jenom byl tam déle než já. A nebo to vnímáš nejen negativně? Určitě. Vadí mi, že jsem vlastně ztratil čas svého života, mm-hmm. ale beru to jako zkušenost. Mm-hmm. Musím přiznat, že mě hodně naučili. Mm-hmm. Třeba ta poctivost, která se člověk učí, která má v sobě, jo, že prostě se snaží, tak dovedlo mě k tomu, že jsem třeba úspěšný v podnikání, jo? Díky tomu. No, úspěšný v vozovkách, já to nechci chlubit, jo? Ale prostě, je to pravda, ale prostě, jako daří se ti. Je to proto, že to, kým jsem, z části, nevím z jaké velké, způsobilo to, že jsem byl vychovávaný tímhle směrem. Mm-hmm. Jo? Kvalitní vlastnosti jsem jako získal, nebo vypracoval si. Kromě toho třeba to řečnictví, jo, jsme se prostě naučili mluvit. Hodně lidí umí mluvit, ale prostě my jsme byli školeni, že jo, jak prostě jedna z lidma. A to se ti hodí. Akorát oni jsou je třeba si zase přiznat, že byli jsme školeni proto, aby oni nás mohli používat k jejich účelu. Takže ale i byli trošku jsme se vymkli kontrole. Pravda, že ta investice jejich do nás je promarněná. No ne, to není promarněná. Ona teďko jako vyloženě, to je vyloženě vlastně něco, co jako je investice, která jako proti ním teďko. Přesně tak. Ale jako uznej, jako my jsme se naučili opravdu mnoho těch soft skills. Jo, určitě. Jo. Takže jo. To je jako, mě jako pozitivní věc. No. Ale zase musím říct, že třeba i ty si takhle jako psychicky silný člověk, že nedá se říci, že by ti to nějak na první pohled poznamenalo, protože je třeba dost časté, že když někdo odejde od světku, tak se vrátí. Tak se buď vrátí, anebo ten život po odchodu je takovej nešťastný, jo? Protože se člověk utápí v tom vlastně pocitu, co ztratil. A pravda je, i když si teďkom říkáme, že to není zas tak hrozné, že vlastně člověk ztratil opravdu jakoby hodně toho života. I když mu to něco dalo, tak mu to i hodně vzalo. No, ty ztráty, promiň, že skáču do řeči, ztráty jsou třeba ztráty u vozovkách, jo. Já jsem měl tisíce kontaktů, jo. To jsem jakoby znal ty lidi. Čau, Karle, čau, jak se máš, co nového, jo? Mm-hmm. Jsme se třeba neviděli 2-3 roky, ale prostě jsme se navázali hezky a prostě fakt jsem měl spoustu přátel. Mm-hmm. A jednoho dne, šluz, konec, nula. Mm-hmm. Jo? A nebýt těch kontaktů jako s tebou třeba a tak, tak prostě ten člověk je úplně na dně.
To je to prostě jen tak člověk nezažije. Komu zavolat. To člověk prostě, no, nemáš komu zavolat, no. Je to je, jako tohle, co se ti jako běžně nestane, že ty vlastně žiješ nějaký život, kolem tebe jsou nějaké kontakty, nějací lidé, někteří jsou blíž, někteří jsou dál. A najednou přijde den, kdy prostě nikdo z nich jako by tě nezná. Mm-hmm. To je, je to brutální tlak, prostě, který je. Ne každý umí dobře zvládat. Jo, takže takže co vlastně? I to, že vlastně jsi tady dneska se mnou, je jenom doklad toho, že vlastně tebe to zas až tak jako nevyvedlo z míry. Jo? No ale to je proto, nebo mimo jiné, protože jsem ty kontakty dokázala hradit. Jo? Mm-hmm. Teďka nám třeba tisíce známých, tam jich třeba jenom pár, ale prostě vím, že to jsou přátelé, že to nejsou prostě přátelé. To nejsou přátelé, když ten vztah je postavený na nějakých jenom zásadách, že prostě jednoho dne tě prostě přestanou kontaktovat. No to je vlastně vztah, který je založený jenom na tom, že máš stejný pohled na život. No, společná komunita. Jo. A prostě když tohle vynecháš, tak prostě no. Chci ti něco říct. Přesně jak to říkáš. Předtím, ten člověk, ten Marek, předtím, já jsem měl úplně jasno ve všem. Mm-hmm. Já jsem přesně věděl, co je správné, co je špatné. Já bych se mohl do krve hádat o jakýmkoliv názoru, jak, o čemkoliv. A já jsem prostě věděl, že mám pravdu. Mm-hmm. Jo? Mm-hmm. To bylo tak ubohé. Mm-hmm. Dneska, když to vidím, a někdo má jiný názor na něco, jo? Tak ho respektuju ten názor. Prostě fajn, tak si myslíš, že z mě je placatá, dobře. To je blbost samozřejmě. Ale jakoby ten člověk má právo na svůj názor. Jo, jo. Tam ty lidi, oni prostě ten názor druhých upírají. Prostě neexistuje jiný názor, jenom jeden. No. To, co říká Stažná, věš, je jediný správný názor. To, co říká tamhle Standa, je prostě blbost. No, když neberu. Celkově slovo pravda vlastně tou organizací je hodně znásilňované slovo, protože dá se říci, že vlastně organizace to opravdu vtloukla nám a vlastně vtloukává to všem lidem, kteří tam jsou, jakoby členy, ano. Že pravda je jenom u nich. Pravda, pokud prostě chcete znát pravdu, tak musíte být na místě svědku Jehovy. Jinak prostě nikdo nezná pravdu. Jo? A to je přesně ono. Pravda je ten jo? Soubor těch doktrín a názorů, který vlastně vedoucí sbor dává. No. A zajímavé, že pravda se mění, že jo? Pravda v roce 90 byla, že generace prostě tady, jo, blablá, znáš ten pojem? No jasné. A pravda dneska je úplně jiná, že jo? Svědkové nejsou nucení a vlastně ani, bych řekl, nejsou k tomu motivováni, spíš se jsou odrazováni k tomu, aby zkoumali historii. Zvlášť jejich organizace, když už teda mají zkoumat historii, tak jenom z těch novodobých publikací, které teďkom aktuálně... Jenom řízeně. Jenom řízeně, jo? Ale ty vlastně nemáš ani moc jako svědek prostor se dostat k publikacím, které jsou třeba 100 let staré, jako jo. Je to strašně těžké. Když se mě teďkom jeden známý poslal takový dokument, který dostal... Nebudu to konkretizovat, ale prostě dostal se k dokumentu, který dostal starší. A v tom dokumentu bylo napsáno konkrétní knihy a brožury a různé publikace, které mají být skartovány. To se děje, opravdu. Myslím, že tam bylo možná 15 nebo 20 různých publikací. Většina byla jenom vrátit jakoby. Ale u jedné publikace, teď nevím, která to byla, ale nebudu vymýšlet, když to nevím, ale ta bylo zničit. Zničit. Ta bylo normálně zničit prostě, jo. Ale oni si, jim to nepřijde divné. No jasné. Oni řekli tady nové světlo, další pokoj pojem, nové světlo. A proč mít jako tady staré, když máme nové, že jo? No. Tak to je v pořádku, už to zničíme. Nepřemýšlí o tom. A přitom k tomu, aby ty publikace vycházely, byly vynaložené obrovské prostředky. Jo. A najednou z těch prostě, darů, že jo? No, z dobrovolných darů. A najednou je třeba to zničit, protože jsou tam informace, které prostě nejsou úplně... No a dobré je pro ně, v dnešní době vlastně už není tolik tiskovin, no? To se redukovalo opravdu na 5%. No, to se redukovalo brutálně. No. A všechno online, že jo? A to mnohem snadněji kontroluje.
No jasné, oni dělají čistky. Prostě v tom online prostoru, na tom webu se dělají úplně krásně čistky a nikdo na to pořádně nepřijde, pokud si toho jako dokonce se nevšímá. Často lišila verze tištěná a online a vyšel třeba i dopis, aby jsme si opravili v té tištěné, tady jedno slovíčko, tady slovíčko, třeba kniha Zjevení, vzpomínáš si na to, jak byl ten update velký, tam bylo fakt opravdu lepítka všude byly. Brutal. A to jsou takové věci, které, když si začneš jich všímat, tak ti jako v hlavě začne trošku šrotovat, proč se to děje, jo? Ne, nezačne. No, mě třeba, když už jsem byl v nějaké fázi toho probouzení, no, tak jsem si to začal všímat. No, já bych ti dal ta pastiskou, ale. No, tak ty bys mi dala pastiskou, ale. Já bych ti řekl, jako Lukáši, takhle, prosím tě, podívej se tady, takhle to nemůžeš dělat, jo? A já bych to udělal z největší prostě taky horlivostí. Taky jsem pastýřské nějaké měl, ale už nebyly úspěšné, protože mě ty pastýřské jenom utvrdili v tom, že něco není v pořádku. Jo? Třeba ty jsi byl v té organizaci mnohem hlouběji, tak by mě zajímalo, co tě teda jako motivovalo, nebo jak ses dostal vlastně do té fáze, že vlastně ty jsi pryč z té organizace mnohem kratší dobu. Já nevím, jak to je vlastně dlouho. Prosím tě, odešel jsem 2020... Řekněme září. Takže dva roky, co jsi pryč, jo? Takže to je vlastně o půlku zhruba, já jsem pryč 3,5 let. No. Ale když se spolu bavíme a my se spolu bavíme dost, tak já bych do tebe už ani neřekl, že jsi prostě byl v nějakém takovémhle autoritářském jako celku. Přijdeš mi jako vyrovnaný člověk, takže co tě vedlo, nebo jak ses osvobodil teda? Jo, část, jaké indicie k tomu vedly? Část té odpovědi je osobní, to ti nebudu říkat. Nebo to by jo, ale tím ne. Chápu. A druhá část jsou vousy. Mm-hmm. Představ si, že prostě vousy, já jsem to říkal vlastně, že jo, ale oni to neslyšeli ještě. Prostě téma vousy mi řeklo, tady něco není v pořádku. Vysvětlím. Světkové jsou hladce oholení. To je vlastně uniformní společenství. Ano. Všichni musí splňovat standard, dress code. Ano, ano. Jo, dokonce viděl jsem leták, jak si máš oblíkat tam a tam. Mě to připomínalo leták jako jak v Japonsku, jak mají povolené střihy jenom, nebo ne Japonsku, Severní Korea, promiň. Přesně. Severní Korea. Ano. Dress code prostě, povolené oblečení, povolené hairstyle, jo. A třeba nesmíš mít slim fit oblečení, jo. Teď už bych řekl, no, ne? Můžeš, ale jsi takový jako divný. No, jasné. Teplo. Opovážlivec. Ne, homosexuál. Už to přijde vtipné, jo. Četl jsi od France tu knížku? No jasné. Zaujala mě jedna logika, a to je úplně jejich logika, jo? Mm-hmm. Smí světkové provozovat orální sex? No. Nesmí. A proč? Protože orální sex provozují homosexuálové. Mm-hmm. A homosexualita je špatná. Mm-hmm. Tak proto nesmí provozovat orální sex. Já pokud někteří mě sledují na Instagramu, tak já jsem tam kdysi dával takový příspěvek, který byl právě z příručky pro starší, ale z 80. let. Aha. A tam přesně tohle to bylo řečeno. A vlastně v 80. letech bylo přímo v příručce napsáno, že orální sex je zakázaný. Ano. Nesmíš ho provozovat. Ano. Jo? Protože pokud bys ho provozoval, tak bys měl jít za staršími. To znamená za tebou v té době. Ano, v té době. A přiznat se, že prostě provozuješ tento typ sexu, no a pokud bys nepřestal a nelitoval toho, tak tě vyloučí. Končíš, jo? A já teďka to říkám jako v tímhle příhodu, ale ta logika tam je úplně ve všem. Aha. Proč neslaví Vánoce? Proč neslaví narozeniny? Tak narozeniny neslaví proto, že nějaký prostě Herodes je slavil a někdo u toho zemřel. Logika. A ta logika. Já bych to přirovnal k logice, nebudeme používat nůž, protože nůž už někdo použil jako zbraň a zabil. Prokazatelně. Prokazatelně, jo. A přitom víme všichni, že vlastně o to tady ani tak nejde, že jo? Protože ten nůž může být i nejenom špatným pánem, ale může být dobrým služebníkem, že jo. A já třeba za tu dobu, a ty taky už víš, jaké to je, že slavení narozeniny je docela příjemná věc. To je super. Víš jo? Já jsem moje první narozeniny byly
41, jo? A já jsem prostě dostal takže dort. Takže první narozeniny tvé byly v 41 letech. Já jsem měl dort s jednou svíčkou. A teďka, dobré, mě, no. Teďka mě čeká dort se třema svíčkama za měsíc. No. Je to docela unikátní. Já si myslím, že... A celkově já ti řeknu i takhle, jo? Že sice já už jsem narozeniny vlastně, já už mám za sebou... Já teda mám tři roky za sebou, aha, slavení narozenin. A stejně to jako je stále zvláštní. Je to, jako bych to neuměl. Jo? Jakože člověk snažím se jakoby si to užít. Jo? Já jsem naskočil hned. Ale ty máš trošku výhodu, že okolo tebe jsou lidé, aha, kteří nejsou tou organizací poznamenaní. Jo? Jakože moje okolí vlastně, jsou vlastně všechno lidi, kteří odešli se mnou. Jo? Takže my všichni jako se tak v tom plácáme. Se neumíte slavit narozeniny vůbec. A ani Vánoce třeba, jo. Jako jo, ale snažíme se. Vánoce, jo, třeba. Se si tak strašně užil. Mm-hmm. Prostě oni tam, jim chybí takový ten den. Mm-hmm. Když si jako sednou, všichni se hezky oblíknou, zapalí se svíčky. Takový to prostě to krásné, to, co lidi mají rádi na Vánocích, že jo? No. Já jsem se tak užil. Ale celkově je strašně pěkné na Vánocích a mně se to vždycky líbilo, nejenom ta atmosféra, jo, ale to, že je tam den, kdy ten každý člověk si prostě snaží najít způsob, jak toho druhého obdarovat, jo. Mm-hmm. A Svědkové Jehovovi prostě argumentovali, my nepotřebujeme den, kdy obdarováváme druhé, my si dáváme dárky celý rok. Celý rok. Já si pamatuju, jak jsem takhle chodil s maminkou prostě a s taťkou a nebo celkově potom s bratry a já sám jsem používal tenhle argument. Ano. Prostě když jsem dával tu strážnou věž, že my nepotřebujeme ten den. To vůbec nevadí. Mě to vůbec nevadí, že narozeniny neslavím. Ano, mě to vůbec nevadí. A já třeba sám vím, že já sám jsem dárky nedával nikdy nikomu. Fakt, jako upřímně. Pokrytec. Já jsem to říkal jako puberťák, nebo jako potom 20 třeba lety člověk, jo, ale já jsem vlastně nedával dárky mámě, ani prostě sestře, ani táta si je nezasloužil nikdy, jo, protože on byl, a to je jedno. No. Ale celkově ani kamarádům neměl jsem prostě ani tu potřebu. A když už teda, možná se stalo, že jsem někomu dal dárek, ale určitě nebo jednou za rok, ale méně častá, jakoby časová, no, jako osa, jo, třeba, jo, ale druhá věc je, ani já jsem ty dárky nedostával. Jo? Jakože dobré, ok, rodiče mi třeba koupili MP3 nebo koupili mi něco, jo? Což není ale zase tak, že by lidé třeba mimo Svědky nedostávali dárky mimo na Vánoce. Tak, ale rozdíl, i oni dostávají mimo Vánoce. Rozdíl je prostě v tom, že ten dárek dostaneš prostě pod tím stromečkem, zabalený, teďka prostě. Ano. Všichni se těší, co. Jo, je to strašně hezké, je to strašně hezké. Prostě, to je, nebo narozeniny, to je tvůj den prostě, no. Tvůj den, a kdy to jsme nezažili nikdy tam, že jo, no. Tvůj den. Ano. No. A já třeba mám kluka 3,5letého, takže vlastně já jsem odešel od Svědků v den, kdy on se narodil, takže já jsem strašně rád, že vlastně já teďko můžu, u mě to je až tak celkem jedno, nějaké narozeniny, Vánoce, jakože třeba časem si na to zvyknu, ale já jsem strašně rád, protože já si pamatuju, jak měl můj syn 3 roky, to znamená vlastně v březnu teďkom to bylo. A to je 3 roky ještě docela malý věk, ale už začal umět, jako už začal žvatlat, už začal jakoby mluvit fráze a takhle. A ten den, když měl 3 roky, tak jsme mu nafoukli balónky, byl dort. A já si pamatuju, jak jsem byl vedle v kuchyni a on byl vedle v pokojíku a něco si tam dělal a on začal zpívat Happy birthday to you. A já úplně wow, prostě, on úplně věděl, ta písnička, že se zpívá na narozeniny, a celkově, nedávno se mě zeptal, taťko, kdy budou Vánoce, prostě, to dítě se na to těší, prostě, je rádo. No. Není to spojené s ničím negativním, protože Svědkové strašně, že kdysi na Vánoce, nebo kdysi byly Vánoce spojovány s vraždami a na hlavách, no. a na stromcích visely hlavy prostě lidí. Jo, ty koule, že jo? A takhle. Dneska nikdo neumírá, celkově lidi si přejou všechno dobré, prostě na zdraví, štěstí, to je pozitivní. No prostě. Oni strašně prostě berou ty věci, to moc jako rozebírají, v samé analýze, že jo? Analýzy. Jo, prostě, tenhle svátek můžeme slavit? Tak si to rozebereme. Tak si to rozebereme. A teďka prostě zjistí, úplně to jako znásilní a vlastně chtějí vlastně zjistit,
Oni chtějí zjistit, proč to neslaví. No. A dávají tam ty argumenty, proč to vlastně neslaví. Ano, ano. Jo, je to tak, no. Je to smutné. Jako je třeba přirozeně, no. Třeba mě, třeba takový Halloween se mi nelíbí, jako jo. Prostě mě to nebaví, prostě takové ošklivé. Ale ať to dělá si každý, jak chce. Mně třeba to nedělá problém. Mně se líbí ta dýně. Já třeba mám rád i jako strašidelné filmy, jo, třeba. Já ne, a to možná o tom. Ale vůbec bych... Já jenom, abych to ještě dokončil. No. Strašidelné filmy třeba mám rád proto, že já už nevěřím v to duchovno, ve které do mě vtlačili svědkové, jo? Protože v svědkové já jako malý jsem měl strach z démonu. Já jsem měl strach prostě ze satana. Já jsem ho bral jako prostě bytost, která je neustále tady kolem někde, čeká, až já udělám nějakou chybu. To nám říkali, no. Jo, a když tady není satan, tak tady bude nějaký jeho démon, nějaký poskok, jo, který mě neustále jako kontroluje, protože to máš v Bibli přímo ten text, jo, satan, ďábel jako lev, který hledá, koho by pohltil, jo. A já jako dítě jsem to měl prostě stále před očima. Já jsem se bál, když jsem byl doma, jít na záchod, protože jsem se bál, protože tam někde na mě něco houkne, něco prostě, měl jsem strach, jo. A já třeba teďka nemám problém se podívat na nějaký horor, prostě který má nějakou, dejme tomu, duchovní atmosféru, protože prostě já už to nevěřím, jo. Ale říkám, je to jenom můj případ. Bylo těžké třeba vysvětlit dětem, ano, nemáš se dívat na horory a věci, které jsou s nějakým spiritismem spojené. Ano, spiritismus. Harry Potter třeba, že jo? Třeba Harry Potter. To prostě nesmíš, protože ten čarodějnický učení nesmíš. Pohádka, no. Ale bylo těžké jakoby dětem vysvětlit, kde to končí, že jo? Uh-huh. Pohádka o červené kalkulce, taky tam je takový jako zloduch, že jo? Nebo prostě... No, je to dobro a zlo. V běžných pohádkách to třeba čerti, že jo, českých. Uh-huh. A jako, to je špatně nebo co? A samozřejmě a teďko záleželo, jaké jsi měl rodiče a jak byli nastavenou tu hranici, co je dobré a co ne. Jo? Tak. Někteří bohužel mají... Někteří mají bohužel tu hranici hodně nízko, nebo hodně nízko postavenou, takže ty děti mají jako strašně omezené možnosti. No, a jsou fakt jako... Jde ještě v té užší bublině, jo? Že... Ano, přesně tak. Ty máš třeba taky děti. Mě by zajímala jedna věc. Zajímalo by mě, když jsme se už k tomu dostali, takové osobní téma, které mě zajímá u každého hosta, který tady je. A to jsou v tvém případě děti, protože, abych to vysvětlil, proč se tě na to budu ptát, to, proč jsem se rozhodl vytvořit tohle studio a dělat tuhle věc, že se o tom bavím, tak jsou hlavně děti. Jo, já třeba jezdím autobusem kolem toho svatostánku, kde jsem já chodil a teďkom tam potkávám prostě ty děti, jak jsou oblečené v 5-6 letech, mají sako, kravatu. A když se na ně dívám, jak tam do toho sálu jdou, tak si vzpomínám na sebe, jak já jsem chodil v těch 6 letech, jak je, prostě se mi to vrací, jo, celé. A mě to mrzí, mě to je líto, protože ty děti vlastně jsou, já bohužel, že to musím říct, ale já jako bych se koukal takové psychické psychické znásilňování dětí. Ukradené dětství je to. Ukradené dětství to je jedna věc, ale tady jde o to, že vlastně oni jdou na místo, kde já vím, že vlastně oni vyloženě manipulujou s tvým mozkem už od toho dětského. Jo, bavili jsme se tady o nějakém strachu z konce světa, ze satana a tyhle ty věci. A oni tam dobrovolně jdou, ty děti, protože musí, oni nemají na výběr. Musí. A vyrůstají v tom a je potom těžké odejít. Jo? A když odejdeš, tak máš toho prostě obrovské problémy. A ty máš děti, máš jich docela dost, ale chápu. Jak to vnímáš ty, protože tvoje děti jsou stále jakoby, nebo jsou stále pod vlivem organizace, tak jak to vidíš do budoucna? Jakože je nějaká cesta třeba, jak jim pomoct, nebo chtěl bys, aby procitli, nebo máš nějakou třeba radu pro ty lidi, kteří třeba jsou jako ty, v pozici, kdy ty jako rodič se probudíš a odejdeš od svědku, ale tvoje děti, které si do toho ty sám namočil, vlastně. Ano, já si ještě teda ti zkusím tady vysvětlit, nebo teda divákům. Já mám děti,
A dvě z nich jsou moje biologické a vyrůstají prostě v prostředí, nebo vyrůstaly v prostředí svědků, podobně jako já. Jo? A řekněme, že v jejich 10 letech jsem odešel a oni stále pokračují s maminkou v tom společenství. Tak. Chci říct, že ti všichni rodiče to dělají v dobré víře. Ano, určitě. Nikdo nechce nikomu ublížit. A pokud já jsem jako člen toho společenství někomu doporučoval něco, tak to vždycky bylo dobré víře. Mm-hmm. Prostě byl jsem přesvědčený o tom, že to je pravda. Dneska toho lituju samozřejmě, ale nikdy jsem nikomu nechtěl ublížit, že bych jako někoho manipuloval. Manipuloval jsem, ano, ale ne jako záměrně. Já jsem chtěl dobro pro všechny, mm-hmm. což chci pořád. Že? Tak. A ty děti... Asi jediné, co chci říct, je rozdíl mezi mým dětstvím a jejich dětstvím je ten, že já jsem ve svém dětství neviděl svět venku. Mm-hmm. Já jsem prostě měl všude kolem, všichni, co jsme se navštěvovali, co jsem znal, byli v té skupině. Byl jsi prostě v hodně uzavřené bublině, dá se říct. No? Dá se za hradbami a neviděl jsi za ně. Ani jsem nechtěl vidět, protože to bylo špatné tam za hradbama, že jo? A já jsem to bral jako za svoje, že jo? Mm-hmm. Takže já jsem svoje děti vychovával v dobré víře, že děláme správnou věc. Mm-hmm. A pak na mě zatím odešel a v nich to prostě, cože? Nicméně, oni jsou stále v té manipulaci tam, ale s tím hlavním rozdílem, že vidí mě, znají mě, vidí, že jsem venku, že dělám věci, o kterých jsem předtím říkal, že jsou špatné. A nic se nestalo. Žádný blesk z nebe, nic se nestalo. Žiju, jsem šťastný, žiju šťastný život. A oni to prostě vidí. Takže mají možnost, mají srovnání. Mají srovnání s životem tam, s životem vně. Mají to možná chaosek v hlavě. To jsem nechtěl. Ale prostě tak to je. Prostě život přináší věci, které prostě přináší. A já věřím, že se jednou rozhodnou. A pokud oni tam zůstanou, budou šťastní. Prosím. Hlavně, aby byli šťastní. Prostě. Každý má právo na svoje volby, ale chci, aby tu volbu udělali jako dospělí, zralí lidé.